Jaký disk nám chceš předvést? Vejva. Kolik má gramů? 171. Čísla? 10, 5 minus 2, 2. Mhm. Proton. A jo, tady to máme napsaný. To je MVP, že jo? Ano. Kudy to budeš házet? Levým hajzrem. Mhm. Tak ahoj. Řekněte nám, jak se vám to povedlo? Úplně hrozně. By to bylo hezký. To bylo hrozný. Kdy budeš házet? Prostředkem. A jakou? Heizer, Anheizer, rovnou. Rovnou? Nechcete malinký Anheizer? Ne, pane. Abyste to zase neměli tamhle, jo? Jo. Tak ahoj, kudy jdeš házet? Levem. A hajzrem? Rovně. Rovně? Tak, musíme víte. Tohle malinko půjde do to. Do leva. Tak dejte to radši hajzrem. Ano, tak ahoj. Uvidíme, papa. Říkal, že vám to půjde druhá, ale krásný. Můj gramofon. To je mikrofon, ne gramofon. Tak mikrofon. To filmuješ? Tak, ahoj, jak se ti líbil disk? Je to dobrý disk, hází se mi s ním přesně. A komu by se ho doporučil? Úplně všem. Tak dobrý, kde jsi ho koupil? Koupil jsem ho v Ultimu u Kuby Koštela. Tak, a viděl by se ještě za kolik korun? Kolem 450. Takže něco 400 něco? Asi 400 pade. Tak dobrý, tak. Jak se ti líbil dnešek s tím Vejvem? Zaházel jsi si dobře špatně? Zaházel jsem si dobře jako po každý, protože to je disk, který se mi fakt hodně líbí. Je to můj nejoblíbenější disk. Tak, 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 tak. Tak, co chceš ještě nám říct publiku? Už nic, pane. Tak, tak ahoj. Papa. Sejdeme se příště.